Dámy a pánové, já vás vítám u nové série. Tentokrát to bude série na hru Volcanoids. A je to taková, no, jako je to pořád early access, že dá se čekat, že ta hra bude mít nějaké chybičky. Jo, není to teda úplně top 3-4 Ačková hra. Jo, je to možná trošku jako ta Morie, jakože základ je solidní, ale jsou tam věci, které mě trošku jako třeba štvou. Já jsem o této hře věděl, že existuje, protože ji kdysi dávno natáčel, myslím, Sterak. No to možná byl Kvaky, nebo možná oba dva, to už nevím. Ale co teda, tak teď o víkendu jsem ji viděl, že ji streamoval Dudlák. Mimochodem, malí streameři, a hlavně malí kvalitní streameři by se měli podporovat, že určitě koukněte do popisku videa, bude tam link na jeho kanál. Takže koukněte na to, co dělá za videa, případně mu tam dejte odběr, like, komentář a tak dál, však vy víte. No a ta hra mě celkem jako zaujala, tak jsem si koupil a tak nějak jsem mi jako za víkend dohrál. Není až zas tak dlouhá, ale respektive dobře, dohrál jsem to za 14 hodin, takže jsem nic jiného víkendu nedělal, ale i tak, jako jo, za mě dobrá hra, protože jsem u ní vydržel sedět takhle v podstatě na jeden zátah. A řekl jsem si teda, že na ní udělám video, respektive sérii videí, protože ono stejně, Mori jsem dohrál, respektive jsem mi dohrál už dávno, ale teď teda došla na YouTube ta série, už konečně jako, no, vyšla celá. A chtěl bych se kouknout na Kerbal Space Program 2, protože teď myslím 19. by měl být velký update a konečně ta hra dostane nějaký obsah. Takže pokud to bude dobrý, tak na to nějaký videa asi taky udělám. A v mezičase bych teda chtěl využít týhletý hry a nějak ten prostor vyplnit, ať vy, co vás baví koukat na moje videa, máte na co koukat. A pojďme se do toho pustit. Jo? Možná jenom takový dvě, možná tři poznámečky na začátek. Tak jedna věc je, že ta hra má češtinu. Jo, já to budu teda hrát v angličtině a klasicky budu některé věci překládat, ale přijde mi, co jsem teda viděl u Dudláka, který to v té češtině hrál, že občas ta čeština je taková, jakože ne špatná, jo, ale možná trošku zavádějící v některých pojmech, jo, že něco by šlo třeba přeložit trošičku líp, jo, a potom to člověka může trošku mást a může se v některých věcech ztrácet, ale možná to je jenom nějaký můj pocit, možná to nemusí být úplně pravda, jo, ale no, druhá věc je, že vy si můžete nastavit vlastně jak kdyby custom logo, jo, když na to najedete, když tu hru zapnete, tak tam nebudete mít moje logo, budete tam mít takový čtvereček, když na to najedete, tak je tam popis, jak to logo do té hry dát, jo, v podstatě, když na ten čtvereček klikne, tak vám to otevře složku, do té si dáte obrázek, který musí být pojmenovaný jako logo.png, musí být teda jako PNG formát. A potom, když na to jednou klikne, tak se vám to načte a budete mít vlastní logo ve hře. Takže já jsem si tam samozřejmě dal takhle svoje YouTube logo. No a třetí věc, co jsem chtěl zmínit, tak jsou některé nastavení, které je podle mě dobrý změnit. Respektive první z nich, co je podle mě sakra dobrý změnit, je tahle ta cinematická kamera. Jo, kdy standardně je to nastavený, myslím, buď na Always nebo On Travel, teď nevím. Ale já jsem to nastavil na Never. Protože mě štvalo, že v té hře je potřeba tu kameru potom vždycky odklikávat. Jo, a jako zase je to takový ten mechanismus, když to vidíte poprvé, řeknete si, je to je pěkný. Když to vidíte po pátý, tak si říkáte, tyjo, jako fakt to tady musí být. A když máte po 150. odkliknout, tak už vás to fakt štve. Jo, naštěstí aspoň autoři tady dali tu možnost, že se můžete vypnout. A já to budu mít vyplý vlastně od začátku, protože jsem zjistil, že takhle mi to vyhovuje. No a druhá věc, a to je asi na vás, jestli chcete, aby sprint, crouch a zoom, jo, což sprint je klasicky, jako jestli jdete nebo běžíte, crouch, jestli se teda krčíte nebo ne, a zoom, jakože je to míření přes mířidla zbraně, tak jestli ta klávesa to přepíná, nebo jestli musíte tu klávesu držet, což je právě to chování, že tu klávesu musíte držet, když to máte odškrklý. Jo, takže já mám radši tohle chování, že musím držet pravý tlačítko, abych měl zamířený přes mířidla a když pustím tlačítko, tak on ty mířidla opustí. Musím držet shift, aby sprintoval,
Tož na druhou stranu, když běžíte daleko, tak vás pomstou bolí malíček, ale to je už jenom taková drobnost. A crouch jsem popravdě asi nikdy nepoužil, ale ve výsledku si to nastavit můžete taky, jo? Takže tohle si nastavte podle vašeho nějakého uvážení. Tak samozřejmě toho nastavení je tady mnohem víc, ale to je něco, čím se asi dokážete prohrabat sami. No, pojďme si dát novou hru. Dáme si single player, jak můžete vidět, má to i mulťák, takže hrát to v nějakým koopu by možná bylo taky fajn, ale nevím, hrál jsem to jenom teda v singlu, jo, takže dáme si single, kde ono ještě skloubit, jako jedna věc je domluvit se s někým na mulťáku, protože právě já na to domlouvání nejsem zrovna jako nějaký jako ideální člověk, jo, kde se mnou na něčem se domluvit, sice jako nejdříve nadšení, ale pak jako to většinou skončí takovým nějakým trošku ghostingem, za což se trošku stydím, ale no, zatím jsem s tím nic neudělal. No, nicméně, takže dáme si single. A můžete si nastavit obtížnost. Mimochodem obtížnost hard, když hrajete poprvé, tak myslím, že je zamčená. Stejně tak ta custom. A můžete se vybrat mezi easy a normál. A já jsem hrál na normál a bylo to víceméně v pohodě. Jo, takže budeme hrát prostě na normál. A jestli se nepletu, tak když kliknu na obtížnost, tak nás to hodí přímo do intra. Takže no, pojďme se podívat na nějaký ten příběh. Adranos used to be a wondrous place, a rich and prosperous island, home to a busy trading port. But that was not meant to last. It began when strange formations like giant soil tracks started to appear across the island. No one was able to explain how they were made. Soon after the formations appeared, earthquakes followed. Weak at first, they grew more frequent and more violent. A few days later, three volcanoes erupted in the island lagoon, hurling stones, sinking ships, crushing buildings. Captains feared for the safety of their vessels. All trade stopped. People left Adranos aboard fleeing ships. The brave few who had remained soon regretted their decision. An enormous volcano that lay dormant for centuries erupted, flooding the island with a pyroclastic wave, covering it with lava and hurling stones miles away. Those who had made it to the ships were evacuated, myself among them. What we left behind was an apocalyptic landscape of fire and dust. Periodic eruptions turned our beautiful home into a hellish nightmare, disrupting both naval and aerial traffic for years. Despite their best efforts, not even the best Imperial geologists were able to explain the volcano's sudden appearance. Several years later, exiles from Adranos secured funding for an expedition to return to the island and discover what happened. It was my honor to serve as the captain of the Archimedes submarine. As we surfaced a safe distance from Adranos' shore, we knew that this expedition to reclaim our homeland had only just begun. Takže jsme tady po intru a jsme tady na ponorce, jak jsme mohli vidět právě v tom intru, kde máme tady kapitána, jo. Můžete vidět vlastně v pravém horním rohu máme questy a ta hra vlastně je celá dělaná tak, že je to jako jeden velký tutoriál, jo, že v podstatě ty questy vás provedou od začátku až úplně do konce. A hlavně ty questy jsou dělané tak, že jsou vyloženě návodný. Jo? Takže pokud budete dělat přesně, co vám ty questy řeknou, tak tu hru byste měli dohrát více méně bez problémů. No, nicméně, pojďme si teda promluvit tady s kapitánem. Uvidíme, co nám řekne. Jasný. Máme první úkol. Vykraftit tadyhle nějaké jádro, tady té vrtákolodi, jo, prostě té drill ship. Jo, takže quest si pěkně přijmem. Jo, a vidíte vyloženě, jak nás ta hra vede za ručičku, jo, že máme první quest, vylezte ven, jo, a vybavte si krumpáč, který máme teda důle na hotbaru pod číslem 2, a teď vidíte před náma, že máme dvě ložiska, jedno s uhlím
jedno z mědí, jo, takže po nás ta hra chce, teda abychom vykopali obě dvě ty ložiska. No, takže už jsme zase zpátky u kopání a trpaslíků a dolů a já nevím čeho ještě. No, nicméně, pomocí teda toho shiftu můžeme sprintovat, to už jsem říkal v tom nastavení. No, ale vidíte, prostě natěžili jsme nějaký základní materiály, máme nějakou měděnou rudu, máme nějaký uhlí. Jo, když zmáčneme znova dvojku, případně středník, že prostě úplně v rožku nad tabem vedle jedničky, tak si teda uvolníme ruce a máme teda doběhnout zpátky do tady naší skvělý velký ponorky. No dobře, moc velká není, ale prostě tady do naší ponorky. Jo, a naučí nás to vlastně základy v kraftění. Jo, tady je první výrobní stanice, což je rafinérie. Jo, chce to po nás, teda ať si vyrobíme nějaké měděné ingoty. Jo, vidíte, že tady můžete to dělat jako buď po pěti, nebo po jednom, ale když to budete dělat po pěti, tak spotřebujete jenom jedno uhlí. Jo, takže jako je blbost to dělat pomíň. Jo, tady můžete to dokonce házet, řekněme, jako do fronty. Případně si můžete zvolit tohleto, což vám potom udělá jako nekonečný mod, kdy vlastně to bude vyrábět, dokud to bude mít z čeho. Jo, necháme to takhle běžet, dokonce vidíte takhle pěkně na tom, jako co děláte, kolik toho děláte a nějaký jako procenta. No, teď teda se jako nezbývá, než teda počkat. Jo, tady vidíte, že takhle vyjede, takže to musíte manuálně vyloženě sebrat. No a tady druhá, řekněme, výrobní stanice, tady workbench, jo, worktable v tomhle případě. Jo, a tady když půjdeme do upgrade, do téhleté záložky, tak tady máme právě ten drill ship core level 1 a to je to, co po nás ta hra chtěla. Mimochodem, ten workbench vyrábí jenom v momentě, kdy jste u něho, respektive když ho máte otevřený, jo, vidíte, že to za tu dobu nedoběhlo. Jo, tady si ještě vyberem ty vysmeltěný ingoty. No a zeptáme se kapitána teda, co dál. No a máme teda jít a zabrat si vlastní vrtáko loď. Takže pojďme na to. Jo, samozřejmě zase máme jít ven. Nicméně, máme tady ještě mapu. Jo, takže tady potom vidíte. Krom toho, že ta mapa je relativně jako velká. Jo, sama o sobě. Tak máme z ní objevený jenom vyloženě malý kousek. Jo, tady jsme v té ponorce, tady jsme byli vlastně tohle je ta vesnice, kde jsme byli, tady je potom někde to molo, to tady není zobrazený. A zároveň co tak ta mapa má jak kdyby tři hloubkový levely, respektive máte tady ten povrch, potom máte tunely pod povrchem, pak máte ještě nižší level tunelů a ještě nižší level tunelů a v rámci tohle tam máte pak ještě nějaký jeskyně. Jo, to zatím nebudeme úplně rozpitvávat, ale dostaneme se k tomu. Jo, co teda bychom mohli, tak tady z ponorky si odníst, jo, tady ze skříněk nějaký další vybavení. Přeci jenom panu kapitánovi to nevadí, protože nic neříká. A nám se to nejspíš bude hodit. Jo, dobře, druhý wrench asi nepotřebujeme, že ten tu necháme. Stejně tak tady potom je druhý krumpáč, ten tady taky můžeme nechat. No a ještě to projdeme, jo, tady mimochodem vidíte, co v té bedně je, respektive kolik věcí v ní je, jakože 0 slotů z 15, plus tady do tohohle si potom můžete dát nějaký obrázek, jo, abyste třeba věděli, co v té bedně máte, jo, takže potom to skladování si ukážeme, ale nepřijde mi fajn věci skladovat v těchto bednách, respektive jako v těchto krabicích. No, tady přímo máme třeba ty copper ingoty. No a potom tady jsou postele. Jo, teoreticky u postele bychom mohli dát save and quit, ale vy vlastně kdykoliv si to můžete uložit z menu. Jo, takže ta postel potom je jenom proto, když byste hráli v multiáku, tak ty offline hráči by se měli odlogovávat na těch postelích. Nebo aspoň takhle to ta hra někde říkala, jestli si pamatuju dobře. Tak. Dobrý, takže od tady máme, myslím, všechno. Jo, tady, co teda, tak tady byl ten druhý hasák.
On si můžu dát teoreticky sem, aby to měl v jedný beně s tím krumpáčem náhradním. No a vyrazíme, ještě teda tady zavřeme poklop, jo, tady je prázdná bedna, takže dobrý. Vyrazíme tamhle těch 170 metrů, jo, vzhledem tomu, že vím, že tam budou nepřátelé, tak si připravím, tadyhle, ještě to udělám takhle, že to prohodím, jo, že si na štverku dám revolver, jo, můžete vidět zase v pravém dolním rohu máte náboje. Po cestě můžeme tady sebrat nějaký tenhle ten šrot, co se tady válí. Jo, ono je příjemný, že máte, že spousta věcí se vám objevuje v tom hadu, jo, respektive objevují se prostě v tomhletom jako světě. Jo, tady máme první nepřátele. Přebijeme. Jo, vidíte, že oni, když dostanou nějaké jako poškození, tak začnou zdrhat často. No a tohle je náš vrták, naše drill ship. Jo, vidíte, že není na tom úplně dobře, co se týče stavu, ale to nás ta hra naučí. No a takhle si ho zabereme, tím pádem je naše. A co teda, tak máme tady rádio, takže když budeme chtít jako komunikovat s kapitánem, tak můžeme právě přes to rádio. Ten samozřejmě říká, hele, je to tady rozbitý, měl bys to opravit. Jo, což tady vevnitř máme nějaký, no, jako máme nějaký modul repair kity, kterým se to opravuje u sebe. Jo, tady potom jsou nějaký breach replacementy, ale ty použijeme později. No a opravy se dělají tak, že si vezmete hasák, jo, a tady nám to vyloženě ukazuje, jo, opravte tenhle ten modul, že přijdete, namíříte a vidíte, že to má 79%, jo, opravíte. Jo, teď někde tady. Tady je modul poškozený, jo, tady nahoru musíme. Jasně, tohle je poškozený. No a teď nám to teda říká, opravte ty díry, co jsou tady. Jo, na to budeme potřebovat si právě z toho storage, tohle jak kdyby inventář toho drillshipu, tak vzít si tyhle ty breach replacementy a jednoduše prostě naklikat ty díry ve zdech a tím máme opravený ten vrták. Jo? Takže naše cesta může začít. Tohle byl víceméně celý jako tutoriál, respektive nám to říká, můžete prozkoumávat jako sami, anebo se zeptejte kapitána, aby vám poradil. Jo, takže teď, když budeme chtít, tak tady máme další úkol. Jo, postavit nějaký věžový modul. Ale my první co, tak si ukážeme jednu velmi důležitou mechaniku. A to, že když se podíváte doprostřed obrazovky nahoru, tak tam vidíte, že bude vulkanická erupce, něco jako za 5,5 minuty. Jo, je to jako v tomhle, jako na to bacha. Že v momentě, kdy je vulkanická erupce a vy jste na povrchu, tak vás ta vulkanická erupce prostě zničí. Jo, neexistuje, že byste to přežili. Takže my co uděláme, tak pomocí téhleté páky můžeme říct zahrabat se. Jo, vidíte tady animaci, že vlastně ten vrták se jako sklopí, respektive zaklopí si takový ty svoje stěny a teď tohle je v podstatě umělý horizont. Jo, vidíte, že jako jsme sklopení dolů, jo, zahrabáváme se dovnitř, respektive zahrabáváme se dolů, jo, a za chvíli jsme teda v podzemí. No. Tak. Jo, teď jsme se vyrovnali a jsme podzemí a jsme v bezpečí před jakýmakoliv vulkanickýma aktivitama. To je to důležité. Tak, zároveň co? Tak aktuálně vidíte, že dveře neotevřem, protože nemáme ten drillship deploynutý, nemáme ho rozložený. A můžeme v klidu, aniž bychom museli řešit ten čas, protože teď jsme v bezpečí před tím vulkánem, tak můžeme v klidu řešit výrobní úkoly. Jo? Za mě jako tohle je fajn udělat jako první. A hlavně co, tak pro vás to podzemí je určitý jako safe space, určitý bezpečný prostor, kde vlastně se můžete schovat a dělat některé věci, aniž by po vás kdokoliv útočil a museli jste cokoliv řešit.
Jo, takže co my tady máme, když se tady projdeme, tak jedna věc je, že máme teda dvě patra. Jo, tady nahoře máme takovouhle menší místnost, máme tady nějakou krabici, ve které máme nějaký náboje a lékárničky. Máme tady periskop, jo, což vy vlastně můžete kdykoliv skrz periskop, jo, i když jste zahrabaní, tak ten periskop vystrčíte tou hlínou ven a můžete takhle jako koukat, jo, na to místo, pod kterým jste. Tohle nefunguje to úplně všude na všech místech, ale můžete prostě koukat takhle periskopem. No a potom, co máme tady důle, tak tohle je kdyby hlavní panel, jo, respektive máme tady tu páku, kterou teda volíme si nahoru nebo dolů. Máme tady potom tohle ovládání, kterým se dostaneme do tohohle módu, kdy vlastně teď jsme v tom podzemí, jo, vidíte tady, že jsme v Tunnels 1 a můžeme se teď tím vrtákem pohybovat podzemí a vidíme, že je tady tahletá, řekněme, díra, jo, což je vyloženě, vy se nemůžete vyhrabat kdekoliv, ale jenom na předem určených místech. Jo, takže tady konkrétně je ta lokace jménem Harbor, neboli přístav, a tady můžeme prostě se vyhrabat a dělat nějaké věci. Jo, samozřejmě máte tady možnost samozřejmě go through, což znamená vyhrabat se, případně zase i od tady můžete aktivovat ten periskop, jo, a vidíte zase to městečko. Tak, jo, to je jenom tenhle pohyb. Potom, co tady máte, co je důležitý, tak je tenhle ten inventář, jo, který vlastně ukazuje, vlastně, respektive jsou tady tři záložky, jo, tohle si můžeme zatím schovat. Jsou tady tři záložky, jedna je drillship, což je inventář, řekněme, jako sdílený inventář celé lodi. Jo, vidíte, že vy máte určitý počet slotů, v tomhle případě 40, a nějakých 7 jich máme zabraných. O tom co, tak máte objekt, což je inventář čistě jenom téhleté jedné krabice, která má těch stejných 40 slotů, protože žádné jiné krabice, které by se sdílely na té lodi, nemáme. Jo, tady teda už je to rozdělené na ty jednotlivé sloty. A když tam dáme, já nevím, třeba to uhlí, tak vidíte, že máme 20 uhlí, což je jeden stack, plus 7. A když si dáme tady ten drill ship, tak tady je to jako 27, tady se to sčítá. Jo, tady je to vyloženě přehled celý lodi, tady je to tak konkrétně jedna krabice. No a pak je tady záložka upgrady, která vlastně určuje, co máme na té lodi za systémy. Jo, je tady nějaký to jádro, což jsme si teda dělali. Je tady nějaký motor, nějaký vrták, nějaké pásy, nějaký, řekněme, plátování, jo, nebo nějaký jako, no, hál je jakože trup. Plus jsou tady jednotlivé segmenty. Jo, takže ono potom, když máme tady motor číslo 1, respektive, no, když máme motor číslo 1, můžeme mít maximálně 2 segmenty. Jo, na maximálním motoru můžete mít ty segmenty, myslím, 4. Ale ony ty prostřední jsou pom delší, takže pak máte víc místa. Mimochodem, co se teď děje, je právě ta erupce, že když se koukneme ven, jo, a někde tamhle za stromem, respektive tamhle vidíte, jak jde oblaku, no tak, jako k nebi jde tenhle ten kouř. Tady trošku blbne to vykreslování toho terénu. Jo, ale tamhle někde je ta sopka. Jo, ona teď mě tak trošku blbě, jo, ale tady za těma stromama je ta sopka. Ta hlavní, co je uprostřed toho ostrova. A když počkáme ještě 10 sekund, tak sopka udělá svoji erupci. A uvidíme, jak se, jo, a což je mimochodem krásná mechanika, tak jak se krásně změní ta krajina. Jo, teď proběhla sopečná erupce. Jo, vidíte, že to udělalo takovýhle jako hřib. Jo, a hlavně, co tak přes nás přeletí, taková ta vlna toho jako prachu, popela, kouře, já nevím čeho. Jo, a v momentě, kdy to opadne, jo, už můžete vidět změnu na těch stromech. Některé teda ty listy se pořád vykreslují, což je zase trošku chybka, ale je to předběžný přístup, takže to odpustíme. Jo, a můžete vidět, jak teď ta krajina vypadá. Jo, prostě totálně prach, zmar, smrt. A to je, co se mi na té hře líbí. No, nicméně, vrátíme se zpátky jenom k těm modulům. Jo, tady prostě potom můžete si ten vrták různě vylepšovat, samozřejmě když budete mít lepší vrták, tak můžete vrtat skrz lepší materiály a dostanete se někam, kam se předtím nedostanete.
jo, a tak dál, jo, k tomu jak se dostaneme taky. Nicméně, co po nás teda hra chce, tak, abychom si sebrali nějaký uhlí, jo, abychom sebrali z tohohle úložiště nějaký pláty a nějaký trubky, jo, a první co, tak v rafinérii si máme vyrobit nějaký střelný prach, jo, zase vidíte, 5 střelných prachů za jedno uhlí, nebo 1 střelný prach za jedno uhlí, no, samozřejmě, že 5, že? Jo, ono se ho nestratí, ono toho střelného prachu do budoucna budeme potřebovat samozřejmě jako tuny a tuny. Mimochodem, co se mi strašně na této hře líbí, je ta stylizace, jo, že je to celý takový jako steampunk. A je to takový strašně fajn. A když teda uděláme ten střelný prach, jo, teda ještě samozřejmě musíme ho tady sebrat, jo, tak to po nás chce, abychom si tady vyrobili nějaké náboje do pistolové věže a vyrobili ty pistolové věže. Jo, tady zase si to můžeme přečíst, že pistolové věže jsou tady v modulech. Jo, a uděláme teda 2 ty věže a uděláme 2x to, ty náboje do toho, jo, protože vy máte náboje do toho revolveru a ty potom můžete přepracovat, aby to byly náboje do té samotné věže. Jo, samozřejmě ta věž prostě nějaký náboje potřebuje, aby mohla střílet, takže je to něco jako takovýhodle. Tak, teď nás to naučí, jo, že když chceme něco stavět, tak se to dělá skrz hasák. Jo, a co teda? Tak když najedete na určitý segment, kde teda ještě nic nemáte, tak vám to nabídne, co můžete tam stavit. Samozřejmě bere to z toho, co máte v inventáři. Jo, a řekněme, že prostě tady budu chtít mít tu věž a logicky na druhé straně, protože když by na mě někdo útočil jako zleva a já měl věž jenom napravo, no tak je mi to prdplatný. Jo, takže teď máme tady nějaký moduly a další věc co, tak aby ty věže měly náboje, tak je musíme dát do tohohle společného inventáře. Jo, takže to hodíme sem, jedny, druhý, jo, a máme to hotový. Tak, vidíte, že máme tady několik dalších úkolů. Jo, takže já si vezmu třeba tady úkol, abychom natěžili nějaký další uhlí. Jo, tomu vrtáku řeknu, ať jede nahoru. Jo, což mimochodem tohle je ten cinematický pohled. Jo, takže ten si aspoň jednou ukážeme. Jo, vidíte, jak se krásně ta krajina proměnila. Ono tím, jak ten čas ubíhá, jo, je to za prvý jako, že ten čas vás limituje, jak dlouho můžete něco někde dělat, než budete muset najít úkryt, ať už tím, že se zahrabete pod zem, nebo tím, že jsou tam ještě jiný úkryty, to si ukážem potom. Jo, ale zároveň co, tak to i mění ráz té krajiny a jako je to pěkný, no. Mimochodem ty věže, aby fungovaly, tak tady musíme je rozložit, respektive je zapnout. Jo, a když se teda podíváme ven, jo, tak vidíte, že ty věže se vlastně takhle vyklopí z boku toho vrtáku a teď by nás měli chránit před nějakýma těma nepřátelama. Jo, problém je, že ty věže berou elektřinu, respektive energii, a tu elektřinu, tu energii musíme někde vyrábět. Proto jdeme těžit uhlí. Jo, takže nám hra říká, hele, tady 100 metrů je uhlí, takže tam můžeme naběhnout, samozřejmě po cestě pobereme, co najdeme. Jo, vždycky, když dojdete dostatečně blízko, tak vám to vyhodí ikonku, což je taky jako fajn. Jo, a mimochodem tohle uhlí už jsme vytěžili. Ony ty erupce fungují zároveň jako respawn mapy, jo, respektive respawn surovin, jo, takže nemělo by se vám stát, že by vám suroviny došly, jo, protože prostě jejich na mapě je jako nekonečně, protože se respawnují. Tak tady máme nějaký maják, já to tady zkusím trošku obhlídnout. No, dobře, tak jsme oblídli, že tu nic není. Mimochodem tady můžete vidět krásně ten vulkán. Jo, sice to není graficky úplně třeba jakože mega fotorealistická hra, ale je to pěkný, jo, takže to je taky důvod,
Proč jsem si řekl, že není špatný to úplně natočit. Mimochodem to, že je tady nějaký ten jako spad popela a tyhle věci, tak to vás v ničem neomezuje. Jo? Není to, že byste museli mít nějakou, já nevím, nějakou masku nebo něco takového, abyste mohli dýchat. Jo? Je to čistě jenom ten mechanismus, že máte určený čas, kdy vyloženě musíte najít ten úkryt, typicky tím, že se teda zahrabete někam. A díky tomu prostě jste limitováni, jo? Nemůžete prostě venku pobíhat nekonečně dlouho. Mimochodem, když si otevřete mapu, tak i na mapě ty suroviny jdou vidět, a to v relativně velkým okruhu. Zároveň co, tak když prostě někde chodíte, tak tu mapu si odkrýváte. To je jako celkem normální mechanismus. No a tím pádem, jo, tamhle vidíte, že máme nějaký roboty. Takže já tady jenom skočím, jako roboty samozřejmě postřílíme, protože z nich padají věci. A věci na začátku jsou sakra potřeba. No, revolver. Jo, ono vždycky vidíte, že jste se trefili. Plus, když by ten křížek byl červený, tak to znamená, že jste dali crit, jo, což pro ty roboty. No jako sice jsou to roboti, ale funguje střílení do hlavy. Jo, tady z toho dokonce ta hlava i spadla. Z toho spadly nějaký dráty. Tak, tohle chceme, krumpáč. Jo, máte životy. Takže ono je jako jasný, že když vás ti roboti rozstřílí dostatečně. Takže umřete. Nabíjej. Jo, tenhle robot, jo, vidíte, že na chvíli to vzdal a začal zdrhat. Jo, a když tam hodíte takový ten červený symbol, tak to znamená, že jste toho nepřítele zabili. Jo, tato signalizace je na té hře fajn, že prostě víte, kdy jste toho nepřítele sejmuli, kdy jste ho trefili a tak, jo. Takže ve výsledku on ten gunplay není vůbec marnej, jo, na to, že ta hra je taková, že vypadá, no, na první pohled třeba nic moc. Mimochodem tady vidíte, že máme další, řekněme, jako safe spot, nebo další plácek, jo, takže sem bychom mohli potom přejet s tím vrtákem. Respektive teoreticky si, no. A jako ta hra umí, že si ho přivoláte, ale to nás ještě tutoriál nenaučil, takže to ještě používat nebudu. Jo, samozřejmě já mám tu výhodu, že jsem to dohrál a celkem čerstvě, takže si ještě pamatuju, kde co je na té mapě. Jo, ale no, jako ne, že bych to nevyužíval, samozřejmě toho využívat budu. Ale jo, ten dveře máme z druhé strany. To je jedna z prvních věcí, kterou hned napravíme. Co to po nás chce, tak abychom si věci uklidili. Jo, samozřejmě uklidíme víceméně asi všechno. To teď potřebovat nebudeme. Tohle, jo, máme půlku inventáře už plnou. Ono to jde ve výsledku celkem rychle. Tak tohle jsou lékárničky. A ty si pak dáme nějakou krabici nebo něco. No a dobře. Tak co bude další quest? Jo, teď nás to teda učí jako první cestování, jo, ale to si necháme na příště. Jediný, co si můžeme ještě ukázat, rád bych ty epizody držel někde mezi půl hodinou a 40 minutama, jo, takže tak budu se teda snažit tu první epizodu udělat trošku delší, ale jako jinak tak zhruba tý půl hodinky 40 minut. Jo, tak jako to, že můžeme používat takhle periskop, mimochodem takhle vidíte ten periskop, když jsme vyhrabaní, jo, že je mnohem výš, protože je prostě takhle na tyčce, na tom vrtáku. Tak co nás ta hra chce naučit, tak když vylezeme ven a zmáčneme kvéčko, tak máme takovouhle, jako já bych řekl, že to je Pip-Boy, jo, samozřejmě jako klasicky z Falloutu, ale prostě tenhle ten bracer, tenhle ten nátepník, jo, který má svoje vlastní funkce. A jednou z těch funkcí, která je na dvojce,
že můžeme vlastně vzdáleně se dívat z toho periskopu. Jo? Takže tamhle potom stojím a koukám se z toho periskopu. Takže kdykoliv, když máte někde ten vrták a jste mimo, tak se můžete vzdáleně podívat, co se kolem děje. Jo? Ne, že bych to někdy využil, ale je to tady. Jo, mimochodem vidíte, že máme tady to svoje logo. Jo, zároveň, jestli se nepletu, tak svoje logo budu mít takhle zezadu. Sice nakřivo, ale je tam. Tak, co tu máme dál za nějaký questík? Tohle jsou ta cesta a tohle je, že máme zaútočit na drill ship těch kogů. Jo, což jsou ti roboti. Tady mimochodem vidíte ty specializace, jo, že modré lodě jsou specializované na produkci, což by měly být tyhle ty kovadlinky. Červené jsou specializace na rafinérii, což jsou tyhle ty. Zelené jsou výzkumný, což by měly být tyhle ty. A pak jsou tady ještě vojenský, jo, který jsou teda trošku těžší, ale ty mají potom ještě jinou ikonku. No, nicméně. Nicméně, tohle bude pro dnešek všechno. Jo, chtěl jsem ještě nevysvětlit zbytek toho ovládání, ale možná by toho na jednu epizodu bylo až moc. Určitě co, tak mi dejte vědět, jestli se vám tato hra líbí. Sice asi stejně bude předtočená, takže stejně ta série asi vyjde, pokud mě se bude líbit. A pokud nevyjde, tak se o tom vy nedozvíte a bude to jenom takhle jako mezi mnou a mnou. Ale pokud se vám to líbí, tak dejte like, napište komentář. Pokud nemáte, dejte si odběr. Ještě jednou koukněte do popisku. Máte tam link na Dudláka, takže koukněte i na jeho videa. A my se uvidíme příště, kdy tohle trošku začneme to trošku zvelebovat. Takže se mějte, užívejte si života a... Nazdar.